Je to show speciálně pro vás! Je to můj život. Je to můj život. Je to můj život. Je to můj život. Můžete si s nás zapochodovat! Simultánní překlad Tomášana. Je to můj život. Děkujeme! Imperial Shuttle předvedl svoji show! Podpořte je, prosím! A zanedlouho již kapitán David Bartoš nasedne do Space Shuttle a odstartuje směr Praha hvězdy. Chlapci před nájezdem na rampu skromně vyjádřili naději, že se pokusí přiblížit tomu té hranici 70 metrů a my jim budeme držet palce, ale samozřejmě, že jim budeme držet palce i v tom, aby co nejrychleji osedlali svůj stroj. Jistě, já vidím, že helmy jsou nasazeny. Ty kosmické byly až moc dobré pro to, aby v nich hoši absolvovali skok do Vltavy, proto byly nahrazeny méně kvalitnějšími, samozřejmě z nekosmických materiálů, a z našich pozemských, a již za několik okamžiků kapitán osedlá svého kosmického oře, nasedne a odstartuje. A pojď! Hoši, pojďte na to! Šup tam! Chceš tam pomoct? Imperial Shuttle a jeho vzlet do kosmu. Na stavbu tohoto stroje byly použity výhradně materiály vyvinuté v NASA pro meziplanetární lety, to znamená, ať už je to Papundekl nebo Umakar, překližka dlouží 6, 8 a 10 mm. Plastové kyblíky. Myslím, že jsou to původně květníky, které budou sloužit jako hnací květníky tohoto stroje. Ano, jsou to hanací květníky, proto je máš rád. A proto pojďme podpořit tým Imperial Shuttle, který za okamžik odstartuje. Kosmické květníky už se začínají zbarvovat do ruda. Podpořte, prosím, 3, 2, 1 a jedou! Padněte, Pražané! Máváme křídly! Zavolejte na ně! Ahoj! Ježiš, to byl dopad. A je to proměna v ponorku byla rychlejší, než jsme se nadáli. To byl krásný dopad. Ruce jsou spaženy ve vítězoslavných gestech. Dokázali to.